Zdravíčko, dneska to nebude let's play, jak vidíte, už podle toho, co vidíte, ale bude to čistá vysvětlovačka. A vysvětlím, jak si nainstalovat do Minecraftu mod nebo modpack, jak si upravit nějaký modpack, vyházet si z něho mody, které nechcete, nebo přidat si do něj mody, které chcete. Tak, to, co vidíte, je čistá instalace Windows 7, bez čehokoliv, přidal jsem tam akorát Google Chrome a Minecraft. A je to prostě, jsou to holé sedmičky, běží to v emulátoru ve VMwareu, takže to jsou emulované Windows, ale to je jedno, to pokud vám nic neříká, tak to prostě neřešte. Takže holý Minecraft, když si pustíme, jo, a ještě jsem udělal to, že jsem zvětšil písmo na dvojnásobek, nebo všechno, pokud možno, tak aby to bylo vidět i na nižším rozlišení nebo menších displejích na mobilu nebo kde. Takže ať nejste překvapení, že u vás doma to bude vypadat menší. Takže Minecraft. Čerstvě nainstalovaný Minecraft vypadá takto. Je tam verze 1.8.3, což je ta poslední, automaticky při instalaci on použil, a nás zajímají profily. Profily jsou způsob, jak si nějakou konfiguraci téhle hry uložit pod nějaký název. Takže tento standardní profil, když mu dám edit, tak tady je vidět, co všechno se dá nastavovat. Jo, jméno profilu, to si můžu změnit, složku, kde je hra, rozlišení, jsou tu potom, dají se tu nastavit velikosti paměti pomocí argumentů pro Java a takové věci, a je tu i, dají se tu vybrat verze, kterou chcete, Minecraftu verzi. Takže já si, jelikož, když chcete nainstalovat mod nebo modpack, tak musíte vědět, pro jakou verzi Minecraftu to je. My se dneska budeme zabývat mody pro verzi 1.7.10, což je taková předchozí velká verze, teď je verze 1.8, předtím byla 1.7 a poslední z těch 1.7 je 1.7.10. A proto ta už je natolik stará, že je pro ní dostatek těch modů už odladěných a vydaných a tak dále. Už se objevují mody i pro tu 1.8, ale pořád to hlavní je teďka 1.7.10, případně dokonce ještě o verzi zpátky, což je 1.6.4. Takže my si začneme tím, že vytvořím si nový profil, pojmenuju si ho 1.7.10 ku příkladu, nechám všechno být a vyberu si, že chci použít verzi 1.7.10. Všechno necháme tak, jak je, save profil. Ready to play Minecraft 1.8.3, tady si můžu vybrat, mám tady 1.7.10, ready to download and play Minecraft 1.7.10. Jo, je připravený ho stáhnout a hrát. Takže když dám teď play, tak on bude stahovat tady od Mojangu, stahuje vlastně tu verzi 1.7.10, protože ta tam ještě nebyla. To dělá jenom poprvé, dál už příště už to dělat nebude, to je jenom při prvním spuštění. Takže stáhne si všechny ty knihovny, které k tomu potřebuje. Máte zase bonusového štěkání psa. Bonusové. Tentokrát to nejsou naši, ale sousedoví psové. A startuje Minecraft. Jelikož je to v emulátoru, tak hry jsou takřka nehratelné. Jo, jenom to pustíme, aby se neřeklo. Ale tady se to moc hýbat nebude. To je jenom na ukázku, jak to tady funguje. Jo, a máme prostě normální čistý holý Minecraft, začátek hry. Tak. Jo, ještě tam to bylo vidět, ještě se podíváme, pardon. Když pustím ten 1.7.10, no offline jsem nechtěl, to jedno. To je v celku jedno. Tak jsem chtěl jenom poukázat na to, že na té úvodní obrazovce tady je 1.7.10 a copyright, nic víc. Když si, to se tam nevrátí, to musím pustit znova. Když si pustíme to 1.8.3, což je ten peklým 1.8.3, tak samozřejmě tam bude teďka na té úvodní obrazovce 1.8.3. Jak by se dalo čekat.
Jo, Minecraft 1.8.3 a nic víc. Pohoda. Dobře. Options. Jasně, tady žádné módy ani nejsou teďka nabídka. OK. Tak. První věc, kterou je třeba udělat, pokud chce člověk hrát módy, tak si nainstaluje Minecraft Forge. Takzvaný. Takže vlezu na Google. Vyhledám si Minecraft Forge. Tak to. Tady mi to nabídne Minecraft Forge download mezi prvníma, jinak to je Minecraft Forge net. To už si přečtete. Necháme to v angličtině. Tak. Takže když tam vlezu, no to je hodně zvětšené. Tak tady se dají vybrat verze, my chceme 1.7.10. Vyberu si a je to vždycky poslední a doporučená. Momentálně je to stejné, že je 10.13.2, 12.91, obě dvě jsou doporučená, je ta poslední, prostě to tež. A takže to jedno, jestli tu latest nebo recommended, prostě tady tu verzi. A my chceme installer win, installer Windows, jo, pro Windy instalátor. Ten si tedy stáhnu, bude nějaká reklama asi, jasně. Vyčkáme pár sekund, přeskočit reklamu a už se mi stahuje, má to 3 MB. To není žádný velký problém. Tak, Forge je stažen, já ho pustím. Spustit, yes. A teď jsme se dozvěděli, že to potřebuje Javu, nějakou verzi či co. Takže nám nabídne, teď to bude něco, co já to nevím, dejme cancel. Takže tady si můžu stáhnout Javu, protože to jsou holé Windowsy, ještě bez čehokoliv, tak tam není asi Java. A nabízí to stáhnout Javu, ale bacha, verze 8. Z toho, co jsem četl v různých diskuzích a lidi se ptali pod videem, to vypadá, že verze 8, samotný Minecraft pro verzi 8 už asi odlazený je, ty nové verze, takže ten funguje dobře, ale ty mody nebo ten samotný Forge radši verze 7. Takže my si tady vybereme teďka, tady nám to nabízí 8, tu nechcem, takže tady je všechny downloady Javy a my si můžeme vybrat, že chceme starší verzi. A teďka, kde to uděláme, jak to uděláme? To není, to je pořád ta verze 8, takže my chceme starší verze, kde jsem já je viděl. Older version, když dáme, jo tady, kde můžu dostat Javu 7, aha, takže tady, tady je informace, že Java 7 už je stará, už se nebude časem podporovat a tak dále, a tady je teda, kde můžu dostat Java 7 downloady, Java 7 downloady jsou zde, takže klikneme, zase varování a tak dále, a já chci Javu 64 bitovou, protože třeba ten můj modpack, Peklim Pack, vyžaduje tolik paměti RAM, že je na to třeba, pokud se nepletu teda, tak je na to třeba 64-bitové Windows. Když je velký pack, tak on potřebuje hodně RAMky a hodně RAMky se dá adresovat, zpřístupnit ve Windows pouze 64-bitově. Takže musíte mít kvůli tomu, jestli se nepletu, 64-bitovou Javu a 64-bitové Windowsy. Pokud máte 32-bitové Windowsy, tak si vemte 32-bitovou, online verze ta stáhne jenom 915 kilogramů, kilobajtů a pak si ten zbytek dotáhne až během té instalace, kdežto offline verze tu stáhnete a můžete si ji odnést na flashce třeba k počítači, který nemá internet, protože v tom balíku už je všechno, kdežto tady ta online verze ta potřebuje přístup k internetu, protože si bude stahovat z internetu ten zbytek podle potřeby. 64-bitová už je jenom offline, jak se dívám. Takže stáhneme si offline 29 mega. Já to patřičně urychlím potom v stříhacím softwaru. Hotovo, staženo. Spustím. Nainstalovat. Java se instaluje, doufám, pomalu, ale jistě, jo, už to běží.
Nechám to všechno standardně a instalujem Javu. Nevím, jestli mi nebude vadit ten spuštěný prohlížeč. To se uvidí. U vás doma to pravděpodobně bude všechno o něco rychlejší, protože jak říkám, tohle je emulátor, což znamená, že je to pomalejší. Tak ještě nám to myslím oznámí nějaké, že se to povedlo nainstalovat, doufejme. Já mezi tím, když se podívám do downloadu, tak tady je ten, aha jo, ano, successfully jste instalovali Javu, fajn. Takže zkusíme znova pustit ten Forge. Což je ten modul, který potřebujete, ano, to už je lepší, takže instalovat klienta my chceme. Nějaká defaultní, tohle je mimochodem cesta, kde je Minecraft standardně nainstalovaný, teda Peklim tam není standardně, ale user s vaše jméno a data roaming minecraft.minecraft. Takže tam to chceme k Minecraftu. Ono si to zas něco postahuje, jak vidíte z internetu. Nějaké ty knihovny. Takže úspěšně nainstalován profil, Forge Launcher a tak dále. Successfully hlavně. Což znamená úspěšně. Tak. A teď necháme si to klidně. Tvrdí, že Forge možná je to. Já mu řeknu, že byl nainstalován. On si myslí, že nebyl nainstalován korektně. Windows systém. Ten Forge. Tak já mu řeknu, že byl nainstalován korektně. Prostě mu to oznámím. Myslím, že byl. Uvidíme. Takže teď, když si pustí Minecraft, tak po instalaci toho Forge by mi tady měl přibýt profil Forge. Jo, a je tady zase ready to update and play Minecraft 1.7.10. Takže teď ho bude ještě updateovat. Když dám play, tak zase bude stahovat, protože teď je tam navíc ještě ten Forge oproti tomu samotnému Minecraftu 1.7.10, který už je stažený. Ale teď si to ještě dotáhne ty změny, které vznikly tím, že se nainstaloval Forge. A pokud jsem to udělal dobře, Minecraft teď bude o trošičku možná díl nabíhat, nevím. Protože musí nahrát i ten Forge zase do sebe. Jo, a máme to úspěšně. Minecraft 1.7.10, Forge, verze, blablabla. Tři mody aktivní. Tady přibylo totiž tlačítko moc, které tam dřív nebylo, to až ten Forge vlastně zařídil. A když se tady podíváme, tady jsou takové jako, to je ten Forge, to je prostě taková jako, bych to nazval systémové mody, které jsou tam automaticky tím Forgem, nic pro vás neznamenají, co se týče Minecraftu, nepřibydou vám žádné kostky díky těmto módům, nic. Jsou to jenom jakoby módy, které slouží vývojářům módů, aby s tím něco dělali, config většinou, a jo, tady dokonce něco se snad dá nastavovat, ale většinou to nic nedělá. Dobře, tak. Takže to je ten rozdíl, jo, máme Forge. No a když máme Forge, tak když se teď podíváme do složky, kde je Minecraft, což já si otevřu tohle s downloadovou, si ještě nechám, otevřu si další, dám si computer, tím se mi otevře další průzkumník. A jedna z možností je tady napsat procenta app data, procenta. A to mě hodí do, dá se to zvětšit nějak, jo. Ne? Jo, do té, co jsme si tam už jednou ukazovali, user speclim updata roaming tečka Minecraft, je ta složka, kde je Minecraft. Jo, to je tak asi nejjednodušší způsob, protože když tam chcete jít, jenom vám to ukážu pro jistotu, když bych si dal computer cčko users peklim, což je ten začátek, tak mi tu chybí updata, protože je zaplé standardně ve Windows, že se skrývají složky, které jsou systémové, a systémová složka je updata. Pokud vás to zajímalo, tak se to dá dát organize, folder and search options, dá se view, tady se zruší, že chceme, tady někde je napsáno, že se mají skrývat nebo zobrazovat, tady je neukazovat hidden files and folders skryté, když si dám show hidden a dám apply, ne, tak to ještě není ono, tak to není ta volba, tak v tom případě to je systémové věci, což je
tady hide protected operating system, skrývat chráněná soubory operačního systému. Když to zruším, on se zeptá fakt, řeknu yes, dám apply, ne, taky ne. Ha, tak pardon, tak ještě jednou, tentokrát, tak musí být možná zaplé dokonce oba, takže ještě navíc i ten show hidden files. Jo, tak hidden, tak a když dám zase, jo, to je kombinace, oni jsou hidden a ještě systémové, takže musí být zaplé obojí, ano. Jo, a teď mi jich tu přibylo, těch složek víc, a teď už tu mám to updata, rooming, Minecraft. Jo, ten, teď je to vidět, ale normálně to vidět není, a pokud to vidět není a nechcete si to tady zapínat, aby vám to zobrazoval, tak stačí, jak jsem říkal, ještě jednou to udělám, procenta, updata, procenta, a to mě tam hodí. Takže tady je složka Minecraft, ve které je nainstalovaný Minecraft. Standardně. Pokud jste si nějak změnili tu cestu, tak samozřejmě musíte, to už je vaše věc, musíte si to, co říkám, upravit tak, aby to souhlasilo s vašima složkama. No a po instalaci toho Forge, dokud jsem ho nainstaloval, tak tady nebyla složka moc. Teď už tu je složka moc a do ní se dávají mody. To je v podstatě vše. To je ten základní, jednoduchý, to je to, co potřebujete vědět. Řekněme, že si zkusíme dát mody. Často se mě lidi ptají na to, co to je za mod, který ukazuje název toho, na co se dívám. Což je mod, který se jmenuje Vaila. A je součástí, nebo je doplňkem k modu Not Enough Items, čili NEI, se mu zkráceně říká ve zkratce. Takže my si zkusíme nainstalovat NEI a Vailu. Když dám hledat NEI, tak to bude Nuclear Energy Institute, ale nás zajímá tohleto. Jsou to mody, které ten NEI mod je, řekněme, člověk nebo skupina lidí, kteří si říkají Chicken Bones, je, to programuje ten mod. A jak zjistíte, časem většina modů, které za něco stojí, tak mají na tom, tady na tom Minecraft foru, to znamená Minecraft forum.net, tak většina těch modů tam má svoji stránku a diskuzi o nich. Většinou je najdete, jo, tady ty stránky na Minecraft foru jsou považovány za vlastně takový jako základ toho, kde ty body hledat. Takže tady je ten Chicken Bone mod, bla bla bla, a my si dáme downloads. To nás hodí na stránku Chicken Bone. A tady jsou ty věci, nás zajímá Not Enough Items, ale teď je tu, dobře, dáme si Not Enough Items. A tady je verze 1.8, my chceme 1.7.10. Tak, vezmeme tu poslední, zase podle co nejvyššího čísla. Nezajímá nás ani dev, ani srdce, co nás zajímá univerzální verze. Klikám, stahuju, zase to půjde přes to AdFly s tím jeho reklamami. Takže počkáme, nechceme translitovat stránku, chceme přeskočit reklamu a tady vždycky u těch, protože to má koncovku jar, ty módy, tak tahle ta hláška je vždycky. Pro všechny soubory s koncovkou jar se vás ptá, že to může poškodit počítač, že si to chcete uložit. Tak tady je buď zahodit, nebo jako nechat si. Tak já řeknu nechat si, chci si to nechat. Vím o tom, že to je nebezpečná složka nebo nebezpečná přípona. A teď to mám tady v downloadech a je tu tady Not Enough Items. Jo, já dám kopírovat, pravý klik copy nebo Ctrl C, jak jste zvyklí, nebo v Total Commanderu si to přesunete a do té složky moc v Minecraftu to vložím, paste. Tak, teď jsem nainstaloval Not Enough Items. Zkusím si pustit Minecraft. Tu verzi Steam Forge. Ta tu je, posledně si ji pamatuje. Takže play. A máme error. Havárie. Vypíše to takový log, kde se dá, když tomu trošku rozumíte a umíte si to trošku odvodit, tak se z toho dá většinou jakž takž vyčíst, co vlastně vám chybí nebo podobně. V tomhle případě to není tak úplně. Tady trošku by to mohlo říct způsobeno javou, nenalezená nějaká třída, count chicken lip, assembler, bla bla bla. Což to je totiž problém, že k některým modům potřebujete ještě knihovnu, takzvanou řekněme. A princip je ten, že když někdo píše těch modů více, jako například ti chicken bones, možná je to jeden člověk, možná mu křivdím, pardon, ale prostě Chicken Bones někdo,
má těch modů víc, oni mají Chicken Chunks, Ender Storage, jo? Mají HAFO. A jelikož v těch modech se pořád opakují stejné věci, se tam programují, takové nějaké jádro je tam vždycky podobné a kolem toho pak jsou ty rozdíly, tak se vyplatí, když někdo píše těch modů víc, si to jádro napsat zvlášť a ty ostatní mody psát tak, že budou používat to jádro a už ho nemusíte psát po každé znova do každého toho svého modu. A to jádro, to je právě ten druhý soubor, který k tomu modu pak potřebujete, protože ten mod, že jo, pro svou činnost vyžaduje to jádro, které není v něm tentokrát, ale je bokem v nějakém jiném souboru. A to je tady ten Code Chicken Core. Ty core je jádro, většinou tady ty soubory s těmi jádry mívají v názvu core nebo lib, jako library, knihovna. Většinou se to někde dočtete, kolem toho modu bývá, že potřebuje. Tady zrovna, už jsem se na to díval, že to zrovna ten Chicken Bones nikde moc neinzerují. Jo, tak to říkám dopředu, ale jako dá se to vyčít, když by se trošku zagooglili, nebo tu hlášku, co vám to vyhodilo, napsali do Google, tak se jako dočtete, co vám chybí většinou. My máme 1.7.10 teda, potřebujeme ještě ten Chicken Core, zase Universal s co nejvyšší číslem verze, takže si ho stáhneme. Nechceme překládat zase, přeskočit reklamu a už to jede, zase poškodí, protože to má jar, já si to chci nechat, keep. Tak, staženo a teď teda máme tady code chicken core, stejný postup, copy, složka mod v Minecraftu, paste. Máme code chicken core a not enough items. Tady to můžeme, jak se z toho dostanu, asi nějak, jo, tady znova, takže teď jsem to tam doplnil, nemusím to zavírat a pouštět, dáme si znova play. Si myslím, že to bude stačit. Tak, teď to ještě stahuje zase nějaké věci si. Toho se nelekejte, to ty mody občas dělají, tady vypadá to většinou stejně, to okýnko stahovací, takhle, jo, tady to je někde vzadu, ne, ještě teprve naskakuje, jasně. Tak jo, šup a jsme tu. Minecraft for všechno a to už je těch modů 5, předtím byly 3, jestli si vzpomínáte. A když se podíváme do mods, tak tady bude Code Chicken Core a not enough items. Už jsou tu. A když teďka si to pustíme, tak pokud znáte Not Enough Items, tak víte, že to vám ukazuje takovou tu nabídku všech existujících kostek ve hře, takže když teď vlezu do hry, tak je tu, jo, úspěšně jsem nainstaloval NEI, Not Enough Items, tady je NEI subset, jmenuje se to Not Enough Items. Tak, a když mám Not Enough Items, jo, teď si všimněte, že když se rozlížím, když se podívám do listí nebo tak, tak nahoře uprostřed mi to nic neukazuje. A teď si tam doinstalujeme tu Vaila mod, který právě ve spolupráci s tím NEI, teď jsem si omylem pustil Media Player. Stačí tak, jo, snad jo. Takže tady zase dáme Vaila hledat. A zase mi jo, Minecraft Forum, jak jsem říkal, to je zase, tady je o tom, prostě o té Vaile pokec. A někde tu bude nějaké download nebo něco podobného. Tady je download. Minecraft 1.7.10, tady se stáhne tím pádem poslední verze. Tentokrát to bude přes kurs.com. Download začne 3, 2, 1, šup. A zase poškodí vám to počítač. Může poškodit, jo, vždycky to varuje, protože ta přípona je jar, což znamená, že to je soubor, který jde spustit a tak dále. To je většinou v pořádku. Takže nechám si ho, keep, zase vlezu sem, vezmu vajlu. Udělám copy, vlezu do složky mod, udělám paste, Vaila je tu, zkusím si pustit Minecraft. Tady ty desktop soubory se tu objevily, protože jsem zapnul to ukazovat skryté a systémové soubory. Oni normálně nejsou vidět, ale vždycky tam jsou. A teď se teda projevily, takže Forge, profil, dáme play. Startuje Minecraft, máme ho tu, už je tu 6 modů, předtím bylo 5, takže zase opět se můžeme podívat, že tu někde ta Vaila je tu.
A když teď spustím tu hru, tak by mi měla ukazovat, na co se dívám. Nahoře vidíte Oak Leaves. Dívám se na tubové listí. Ukazuju. Případně na, ukažte jasně grass block, nebo to bude poppy. Jo, máme mody. Tak, takže to je základní princip, jak si přidat mod. Potřebujete tedy ten forge nainstalovat, tím vám vznikne v Minecraftu složka mods a do té složky mods se sypou ty jednotlivé, pardon, do té složky se sypou ty jednotlivé mody. A některé mody k sobě potřebují knihovnu, která bývá nějaký core nebo lib. Další věc je, ty mody si po prvním spuštění někdy udělají tady různé další, v té složce mod si udělají další složku, jo? Tady například to je složka, kterou si udělal ten chicken, goat chicken. Tak. A když se vylezeme ještě o jednu úroveň do složky Minecraft, tak kromě složky mod je tu ještě složka config. A v ní si taky ty mody potom vytvářejí až po spuštění, po té, co je poprvé spustíte, tak si tady vytvářejí konfigurační soubory. CFG je tu konfigurační soubor pro ten Forge, pro ten Code Chicken, pro Wailu, pro Nei, jsou zase tady další jo, kody. Když si to dáme otevřít, to bude chtít, otevře mi to rovnou, ne. Takže nějaké otevřít V. Je tu něco takového, není, dobře, tak dám Open a vyberu si, že teda CFG chci otvírat poznámkovým blokem, je tu. Vždycky. Jo, a tam uvnitř je to nějaký textový mod, kde jsou potom parametry toho modu. Bývá to nějak i okomentované, takže se v tom dá někdy, některé věci ne, to prostě člověk si musí domyslet, nebo vygooglit případně a tak dále, ale dají se tu, jo, nastavit některé věci pro ten daný mod. Takže složka config a složka mod, ta je podstatná. To byl tedy základní způsob, jak si přidat mody do Minecraftu. Teď přejdeme o úroveň výš a ukážu vám, jak to udělat jednodušeji. A totiž existuje program MultiMC, Multi Minecraft. Je to zdarma, free, open source launcher for Minecraft. Myslím, že ho dělá nějaký Čech nebo Slovák dokonce. A